Pane primátore, dříve tady na zastávce u Tržnice stával stánek s občerstvením, který když pršelo, tak lidem a zajistil určité zázemí a úkryt před deštěm. Stánek zmizel, je tady sice vyznačeno určité parkování pro koloběžky a paní Ludmila se tudíž tedy dotazuje, zda na této frekventované zastávce bude postaven přístřešek pro cestující. Já jsem to konzultoval s útvarem hlavního architekta, který teď určuje design toho městského mobiliáře, včetně autobusových a tramvajových zastávek. Momentálně jsme v poměrně složité situaci, protože ten navazující přístřešek na té zastávce typu C už se údajně nevyrábí a měl by být vlastně na této uliční čáře, uliční frontě vlastně osázen jednotný typ přístřešku. Ten moderní přístřešek, který už vidíme z nových zastávek, ten typ Aureo takzvaný, tak by musel v podstatě být zřejmě rozšířen o celou tu zastávku. V této chvíli se o tom jedná a uvidíme, do příštího roku by měli kolegové rozhodnout, zda se tady budou měnit oba dva přístřešky, nebo zda tady povolíme nějakou dočasnou kombinaci. V této chvíli na to sám neumím odpovědět, protože jsou určitá pravidla, které město schválilo právě pro typy přístřešků a věřím, že to nebude dlouho trvat, protože příslušné odbory dopravy jsou připraveny prakticky ten přístřešek vhodného typu, jestliže je dostupný na trhu, objednat a instalovat v co nejkratším čase. Pane primátore, Ondřej nás upozornil na tento propadený kanál na Rooseveltově ulici, kdy auta se mu jen stěží můžou vyhnout, protože jsou tam vlastně nakreslené další jízdní pruhy. A samozřejmě takový vjezd do propadeného kanálu může poškodit podvozek vozidla. A prosí o sjednání nápravu. Je to možné? Určitě je. Je to krajská komunikace a my už máme za leta zavedený systém, že pakliže některý ze správců komunikací, ať už jsou to městské nebo krajské, zjistí, že dochází k nějakému takovému výraznému poškození součástí vozovky, tak informujeme toho druhého vlastníka. V tomto případě už k tomu došlo. Nejdřív bude potřeba prověřit, komu ten kanál samotný patří, zda to je město nebo je to vodohospodářská společnost, aby se v koordinaci s ním zajistila oprava těch kanálů takto poškozených na tomto úseku, který je velmi frekventovaný a byla to objízdná trasa při těch velkých dopravních stavbách. Tady v Olomouci je hned několik. Já věřím, že k té nápravě dojde co nejdřív, nicméně je potřeba si uvědomit, že stále jsme tady ještě v rozestavěném úseku města a komunikaci, stále jsme tady v režimu objízdných tras a například uzavřít tuto komunikaci úplně by způsobilo další z dopravních kolapsů v Olomouci, takže je to nahlášeno. Opravě dojde, nicméně je potřeba skoordinovat to s vlastníky té kanalizační sítě a zároveň v návaznosti na další objízdné trasy v Olomouci. Z dnešního dílu Otevřené radnice je to všechno. My se spolu uvidíme opět za týden a do té doby nám můžete posílat vaše podněty na známou e-mailovou adresu otevrenaradnice@tvmorava.cz.